Ahoj tanečníci, dneska jsme tu kvůli tomu, aby jsme si řekli něco o jedné z nejsilnějších kategorií naší nabídky, to jsou jazzové boty nebo chcete-li jazzovky. První takové dělení je dělení na vysoké kotníkové jazzovky. Tyhle si mají v oblibě zvlášť v poslední době tanečnice folklorních souborů, například Lučnica používá tyhle jazzovky. Další potom jsou nízké, chcete-li klasické jazzovky. Druhým takovým dělením je dělení na klasické jazzovky, vázání na tkaničku a potom jazzovky, které jsou na nazouvání, slip-on jazzovky, to je takovéhle, a nebo potom Capecio má jedny takové speciální, on tomu říká, že jazzovka musí sedět jako ponožka, takže oni jsou z celoelastického materiálu a vlastně nazujete si tu botu jako ponožku a taky nádherně sedí na noze. U nazovacích jazzovek zase jsou rozdíly v provedení, samozřejmě v kvalitě šití, ale také v tom, že některé jazzovky mají jakoby zanechaný kus jazyka, některé jazzovky jsou takhle dokonale kulaté, ten kulatý střih, a třeba tyhle, které jsou velmi pěkně šité od blocha, mají celý ten lem elastický. Následující dělení jazzovek je podle tvaru podrážky. A jsou to jazzovky s celou podrážkou, jako třeba ten model. Tvoří jim celkově asi 10% z nabídky, ale jsou velmi vhodné pro lidové tance, kde nášlap je vlastně přes celou patu. Takže taneční pedagogové lidových tanců tenhle ty boty velmi rádi objednávají. Opak proti tomu jsou jazzovky s dělenou podrážkou. Ty jsou vhodné na klasický jazzový tanec, na contemporary a podobné typy. I když je podrážka dělená, může být zase různého typu. První to jsou z klasické semišové podrážky a druhý typ to jsou podrážky gumové. Ty gumové se využívají u disco dance, u akrobatického aerobiku a podobných typů tanců. Ty klasické semišové zase na scénické tance, na contemporary a samozřejmě na klasický jazz. Následujícím rozdílem mezi jazzovkami je věc, která na první pohled není úplně patrná, a to je vnitřek a vnitřní provedení šití celé boty. Ty základní jazzovky, tam mají umístěné nějaké plátno. Potom jsou jazzovky z vyšší třídy, ty mají antibakteriální vrstvu. Pokračuje to jazzovkama, který mají pod patou šitou kůži a dokonce mají stélku v oblasti klemby nohy. Další jazzovky jsou z neoprénu, mají pod patou zase speciální vrstvu, tak aby tlumila dopady. Až po tu nejvyšší třídu, tam má vyprofilovaný takový samotný díl pod patou a pod špičkou. No a blížíme se do finále. A to je materiál, z kterého je vyrobená bota. Samozřejmě je to jedna ze základních vlastností. Ty nejlevnější jazzovky jsou plátěné, jsou vyrobené z plátna. Přes vepřovici až po kravskou kůži. Víte, do té doby, než si vyzkoušíte ty materiály, tak tam necítíte až tak ten rozdíl. Plátno snať, že dobře dýchá, ale to je jeho jediná výhoda. Už když se podíváte na tu botu, není to žádná sláva. Následuje vepřovice. Vepřovice jako materiál, když si vezmete do ruky, není to nic moc příjemného, ale přece jenom už je to kůže. Oproti tomu kravská kůže, to je prostě nádhera. Ta bota krásně sedne na nohu, kůže se krásně přizpůsobí prstům, prostě je to úplně jiný pocit než v těch ostatních materiálech.
Snad ještě co tomu dokáže konkurovat, jsou ty nejmodernější materiály, třeba tyhle jazzovky jsou neoprénové, zase je to celoelastická bota, nádherně se dějí na noze, a nebo potom tyhle ty stretchové materiály prodyšné. Ještě jsem zapomněl, je jedna kategorie, ale to je kategorie, která vypadá dobře na pódiu, ale na normální trénink to není. To jsou takovéhle speciální materiály, které jsou určené pro vystoupení. Snažil jsem se vás upozornit na základní rozdíly mezi jazzovkami. Snad ještě jedno doporučení při koupi. Neměli byste kupovat jazzovky s nadměrkem. Nevypadá to dobře, ta noha nevyzní při tanci a taneční pedagog neuvidí vaši práci nohy. Pokud budete potřebovat pomoc s výběrem, můžete na našem webu se podívat, je tam třídění zhruba podle toho, co jsem vám říkal, můžete si tam vybrat podle typu podrážky, můžete si vybrat podle výšky jazzovky, podle typu nazouvání, podle barvy samozřejmě, podle kvality kůže. Můžete přijít k nám na prodejnu, rádi vás tu uvidíme. No a možná při nějakém dalším videu se uvidíme i spolu. Takže díky za vaši pozornost a mějte se. Ahoj.